on je hodně fotogenický a právě proto naše pojetí, to industriální pojetí byl fantastický. Já si toho strašně vážím, že jsem byl vybraný zrovna s Honzou Markem a byl to můj velký kamarád a bude to hezká vzpomínka pro mě. Jsem tady poprvé a je tady docela hezký výhled a rozhodně se mi to líbí, to je docela hezká zkušenost.